Ahoj, já vás vítám u mýho prvního videa. Hraji to s bratrem. Ahoj. A jdeme hrát. A můžu začít. Začínám. Já jsem Good a on je Muhammed. Jedna pro ní. To mi tak ty prvně řekneš, kdo jsem já a kdo jsi ty a potom říkáš, že 1-0 pro mě. Pro ní, říkám ty teď. No říkám pro mě. Úplně zapomínám, kdo jsem. To mi tak nejde. Nejde, No to nejde. Vyčupali jsme, mi zrovnala. Tak ona vyhrála. A hrem dvakrát ještě jednou zahrajem. A to bude rozhodující. No to. Tak buď vyhraju já nebo on. A nebo se kdo budu. Já chci svůj Good. Já nevím, jestli budu. A budu asi. Hej. Sorry. A já jsem ti jenom přijmul mezerikem. Ale jak můžeš vidět, že ho chci? To je jedno prostě. Co víš, třeba teď vyhrál já. Nesměj se, jo? Na mém kanále jsem já vyhrál. Co ty jsi měl vyhrát, co? Že jsem na mém kanále vyhrál já. Ale bylo to těsný. Protože mi ještě než dáme videa. Mám se bojím. To je fakt. Jsi hrozný. Karta se vrátila. Yes! No je to jedno, ale... Že budeme hrát ještě jedno kolo, no? Pojď. Ty vole, vypadni ty jedna stejnou. Ty kurva ta To máš to furt nenadávej. Víš, jaký to je furt, když vlastně spalím ty chvíle. Skoro si dementa. Ha, ještě ti. Hej, já ti ještě dám tady pár panců. Do držky. Nebo já to budu. Co to prdel, ty hodně. Jo. Yes, vyhrál se, takže je to 1-1. Teď jde finální kolo. A teďka mi nic nepřijmej. Good. Ha. Počkej. Nemá. Tak aby byla nějaká změna, tak se dám tady mýho druhého oblíbeného. Deneš. Počkej, já jsem šla. Dneska jsem rozsýpán, co vyšší. Já se budu koukat na mobil. Takový kombo silný. A to mám jenom jednu nohou, Aha. Nemáš, co lžeš? Mám jednu nohu, vidíš, že on skače po jedné, hele. Jo, vlastně. Živej, jo. Chráček ryba. Jak to děláš? Nevím. Noha je vždycky nejsilnější. Fakt? No, hoja! Já... Já jsem dělal nebouchal, takže... Co to bylo? Taková Taková myš. Tak vyhrál on, tak ahoj. Ahoj.